na recenze. Dámy a pánové, vítejte v další hodně rychlý recenzi. Dneska tady máme z Brusu nový klávesový nástroj Arturia Astrolab. Je to nástroj, který sjel z výrobních linek firmy Arturia zhruba před 10 minutama. Úplně to je, ještě to voní novotou. Tenhle ten nástroj v sobě spojuje slavný softwarový instrumenty od Arturie se slavnýma hardwarovýma ovladačema od Arturie. Je to v podstatě takový počítač, je to klávesový nástroj, který umí fungovat na bázi těch arturiáckých softwarových nástrojů, ale zároveň je to kovová kastle s dobrou klaviaturou, takže to můžete vzít na koncert a nebát se, nemusíte řešit prostě, že tam máte laptop a nějaký kabely. Prostě je to věc, která funguje sama o sobě. Nicméně zároveň to hezky funguje i v kombinaci s počítačem, takže vy si můžete třeba v tom softwaru a arturiáckým upravovat zvuky a ty potom naukládáte a naládujete do tohohle nástroje. To znamená, že na pódium třeba můžete jít fakt jenom s tímhletím, ale ty zvuky jste si předtím připravili. Zároveň to může fungovat dobře ve studiu, kdy si to propojíte třeba přes MIDI a vlastně ono to přímo komunikuje s tím softwarem Arturia, takže vy nahráváte stopy se softwarem hozeným v sešně vaší, ale zároveň ten samý zvuk leze z těch kláves přímo. To znamená, že vy třeba můžete bez latence do velkých projektů nahrávat ty věci s těma Arturia softwarovýma nástrojema, ale prostě jsou takový celý jednoduchý, krásně propojený. Ten nástroj mě zaujal, kromě toho, že je teda udělaný fakt solidně, je to taková těžká kovová věc. Má takový barevný displej tady v kolečku, se kterým se dá točit a který se dá mačkat. Je to vlastně takový centrální ovladač. CML. Hovoří CML. Centrální mozek lidstva. Když to takhle točíte, tak se tam mění obrázky a názvy a pak je tady pár poťáků různě podsvětlených a čudlíků. Vlastně to ovládání je dost jednoduchý a vzhledem k tomu, že jsme v hodně rychlý recenzi, tak nebudu zacházet do úplných detailů. Pokud se chcete ve zvucích jako hodně rejpat, tak jakoby třeba v reálném čase kroutit se synťákem, tak tohle není úplně optimální nástroj na tohle, protože tady máte vlastně jenom pár věcí. Zároveň pokud ale chcete mít připravený zvuky a vlastně reálně ovládáte na koncertě jeden, dva parametry, většinou když hrajete na synťák, tak si uděláte preset a pak kroutíte maximálně prostě tím cutoffem, filtrem nebo nějaký vibráto si dáte. To všechno si tam můžete nakonfigurovat v tom počítači a potom nemáte tady prostě tunu poťáku. Takže to je takovej docela zajímavě vymyšlený nástroj, zejména na pódiový hraní, jestli to správně chápu. Je tam možnost konektivity, že tam dokonce máte linkový vstupy, takže do toho můžete zapojit třeba mikrofon nebo nějaký jiný nástroj a ovládat tím třeba nějaký vokodéry a takové věci. Je to narvaný zvukama, můžete to různým způsobem rozšiřovat, propojovat, to se všechno ví, to si dogooglíte. Na přední straně je spousta různých dírek, do kterých zapojíte pedály, kabely, všechno. Co mě zaujalo, co není zase tak moc nástrojích, je USBčko, do kterého můžete píchnout třeba flešku nebo externí disk.
A má to takový to nabíjení, takových těch 5 voltů. To znamená, že si myslím, že si tam můžete i píchnout mobil a nabíjet si ho během kšeftu. To je paráda. A nebo se prodávají takový ty světýlka na USBčko, že to tam napíchnete a určitě to bude svítit. A nebo se dělají takový ty větráčky na USB, takže vy si to tam napíchnete a fouká to na vás, takže nemusíte mít větrák na zemi. Úplná paráda. Tady 9 kategorií zvuků, piana, varhany, různý jako pedy, blablabla, klasika úplná. A vlastně to všechno vždycky vychází z nějakých těch arturiáckých engineů, kterých je tam spousta, to si vygooglíte. A ty presety vlastně jsou nějakým způsobem hotový, je tam vždycky k tomu přiřazený ovládání nějakých základních efektů. A jak už jsem říkal, když byste chtěli, tak se v tom můžete rejpat a udělat si to úplně jinak. Ale pro získání představy o tom, co ten nástroj umí, si pojďme poslechnout pár zvuků, co mi tady náhodně přijdou pod ruku. Hele, Light My Fire Split, na co to asi bude narážet? Chápete? Ty obrázky vždycky na co to naráží, takže tady byl nějaký minimum, tohle vypadá jako Korg MS-20. Super. Evangelion, co to asi bude? Paráda. Tohle to je nástroj, který si myslím, že najde uplatnění zejména u lidí, který rádi používají ty arturiácký softwarový nástroje, který jsou bez pochyby jako skvělý, spoustu lidí na ní nedá dopustit, fakt tam jsou bezvadný zvuky. A zároveň chtějí mít tu flexibilitu, že je chtějí moc používat i třeba naživo, anebo i ve studiu může být fajn, když ten zvuk takzvaně opustí počítač. Jakože
mně připadá občas, že v mixu, když zůstane nějaký softwarový nástroj opravdu samotný v té stopě a žádným způsobem neprojde ničím hardwareovým, tak jako se úplně nespojí s kapelou. Když máte, nevím, natáčíte desku, jsou tam nahraný bubny, mikrofonem, kytara, mikrofonem, všechno zpěvy a do toho tam je synťák, který je, který zůstal v počítači, tak mám pocit, že to občas moc nepovídá. A vy tady máte možnost si udělat ten zvuk v počítači tak, jak ho umíte prostě, nebo tak, jak jste zvyklí si tady nakroutit parádního Oberheima prostě z Arturie, ale můžete ho poslat ven třeba do nějakého preampu, ten zvuk tím ohřát nějakým způsobem, nebo prostě poslat to přes nějaký hardwareový efekty nebo přes něco a vrátit to zpátky do toho mixu, takže vlastně získáte takový organičtější výsledek za mě. To je takový můj pocit, který možná není úplně, já nevím, je to prostě můj pocit, ale myslím, že to může být zkrátka zajímavý, že vy můžete spojit flexibilitu práce se softwarovým instrumentem s tím, že to pošlete vlastně opravdu přes hardwareový nástroj hezky ven. Takže za mě to je velice zajímavá věc, kterou můžete pokrýt v podstatě všechno možné, všechny možné klávesácké potřeby a je s tím sranda. Takže Arturia Astrolab, vítej na světě a ať se ti daří, chlapče, nebo děvče, nebo prostě nástroji. Čau.